A teď mě prosím omluvte, musím si jít zapózovat před duhou. Pusinka darte! Co tak na to zapomeň, ten humus slíbat nebudu. Dávaj výměnu manželek. Už jsem si sednul. Příběhy určenými k prodeji mého zboží. Příběhy určené k prodeji mého zboží. Pardon, jen jsem si vzpomněl na něco směšného. Ale píšou tu, že kdo chce přivolat jednorožce, musí vyluzovat starobylej hrdelní nápěv jako dávný druidové s nejhlubším hlasem. Jdu na to! Aha! 10 babek, že se nic nestane. Sázku přijímám. Lidi, klídek! Na tohle jsem se připravoval. Viděl jsem tolik hororů, že neexistuje nic, co bych nevěděl o tom, jak se vyhnout zombíku. Ale jinou roli taky zvládnu. Můžu vám sníst mozky, jo nebo ne? Vidím na vašich tvářích souhlas. Úvodní fráze. Kotě, to jsou nebeský kalhoty, tvůj zadek v nich totiž vypadá božsky. Jo, díky za ocenění. Jo! A tohle bude poslední podoba, kterou kdy nabereš. To se ti bude dobře spát. Pakliže chcete projít, nejdřív musíte splnit 7 prostých úkolů, z nichž každý je obtížnější než Vizionáři, Wendy. Kdyby mi řekli, ať sežeru svý gatě, tak to udělám. Svý gatě, žer, jo. No, asi nemám na výběr. No teda.